Já si vás natočím, ahoj Dan sportáci, hurá, ahoj, ahoj, zdravíme všechny v Praze. Jede, třetí družstvo, hezky, krásně Tome, tak pojď a zastav to pode mnou, tak ukaž se mi, tady to zastav, jo, super, tak Filip Edlund. Hezky točíme, Filipe, nahoru odlehčit a dolů do kolen, pojď. Dolů do kolen, nahoru a dolů do kolen. Výborně. Hezky, nahoru a dolů, hezky johy, pojď. Tak a do kolen krásně, hop. Hezky, Simčo, ano. A víc dopředu se nakloň, nahoru a dolů. To je ono, vidíš to krásně. Tak a usměj se na mě tady, zastav. Zastavit, to je ono, bezvadný. Uzavírá třetí družstvo. Výborně. Krásně, hezky nahoru a dolů. Anetko, ta spodní noha je taky pokrčená, jsme říkali. Tak, v obě nohy, krásně. Hurá, jsme tady. Super. Hotovo. Ne, další čísla. Čísla.